Hluzvisi Háková, řekni, je ta naše reportérka, jmenuje se Hluzvisi Háková, Věra Hluzvisi. Zkus si to třikrát ještě, než Věra Hluzvisi Háková. Háková, no. Háková. Hluzvisi Háková, Hluzvisi Háková. A vidíme, že už začínáme vysílat. Vítáme všechny diváky u televizních a počítačových obrazovek. Začíná velké šachové finále, které vám zprostředkujeme zde z novojičínského studia šach. Moje jméno je, jak můžete ostatně vidět, Michal Kyslík a sponzorem dnešního pořadu nebo moderátora obléká oděvní společnost FFP Prostějov. Mým dnešním hostem, se kterým probereme šachové utkání, kterého se zúčastní dva velcí borci, Anatolij Medveděv a Xavier Boboje, Jiří Hors, šestinásobný českým šachovým fanouškům známý mistr Valašská, a vedle toho můžeme říct, že také trenér dorostu HC Valouny. Dobrý večer. Ano, jsem trošku konvertoval k týmovému sportu, ale šachu jsem se věnoval a mám osobní zkušenost právě s oběma hráči, takže věřím, že bude co komentovat a moc se na to těším. Jirko, můžeš nám říct, jak si dva hráči stojí teďka v žebříčku? No, tak je třeba rozlišit, který žebříček vememe, že jo? Žebříček šachové unie, Evropské unie, vede Xavier Bobo, Francouz, který už posledních, tuším, 3,5 roku nepoznal chuť porážky. A proti němu je silný, v podstatě takový rusko-azijský blok, kde velkým mistrem a mágem je Anatolij Medveděv. Já jsem možná jeden z posledních Čechů, který měl tu čest se s oběma potkat na šachovnici. Samozřejmě má bilance je záporná s oběma hráči, ale opravdu se těším, protože tohle je vlastně jak kdyby kontinentální souboj, ultimátní, protože chlapci mezi sebou mají poměrně velmi vyrovnanou sérii. Ano, série vyrovnaná, ono je to vlastně 34-34 na vítězství porážky, zároveň je tam ještě přesná polovina, tedy 17 remíz, takže to dnešní utkání rozhodne o tom, kdo zase získá ten pomyslný krůček nad svým soupeřem navíc. Jirko, ty jsi zmínil, řekněme, když ještě se bavíme v takovém méně formálním duchu před samotnou analýzou zápasu, ty osobní zážitky s oběma hráči. Co můžeme čekat ve smyslu třeba povah, jo? Psychologické hry? No tak ohledně té psychologie, byla situace, kdy vlastně byl jasně ve vedení ve vzájemných soubojích Xavier Bobo. Nicméně za stavu 17-3 Anatolij Medveděv provedl něco nevídaného, protože poprvé v historii zahrál faul v šachu a tím tak rozhodil Xaviera, že prostě zahrál koněm ne o 3 a doleva, ale prostě o 4 a úplně ho prostě mu sundal klobouček a od té chvíle prostě měl navrch a pak byla jako drtivá. Takže od Anatolije očekávám, řekněme, takovou typickou ruskou hru s nenadálým překvapením. Od Xaviera bych zase očekával tu francouzskou rozvážnost a nějaký plán B a C. No, když si zmiňoval například třeba tu francouzskou rozvážnost u Xaviera Boba, je takový i jako projevuje se ten herní styl toho šachisty na šachovnici i v osobním životě, nebo naopak? No, tak tady je krásný paradox, protože Xavier je v podstatě u šachovnice obrovský introvert a je opravdu fatálně nějakým způsobem připraven na tu hru. Mimochodem, on je schopen si pamatovat 58 tahů dopředu, jo? Takže velký analytik.
Ale v tom soukromí, tam je to v podstatě extrovert, bouřivák. Já jsem měl tu čest se s ním potkat v Bordeaux. Je pravda, že už jsme ochutnávali a degustovali trošku déle, ale jo, jako byl, bych řekl, skoro až exhibicionista, protože běhal po ulicích a já teda moc neumím anglicky ani francouzsky, ale řval něco jako peace, peace, a to jsem pochopil, jako že je mír, tak jsem běhal s ním a bouchali jsme na dveře a pořád jsme se divili, proč ti lidi jako nám neotevřou a neslaví s náma, jako jsem myslel, že to je nějaký třeba výročí války. Pak jsem se dozvěděl teda, že on, jak už byl v úzkých, tak řval pisoár, jako jo, ale já jsem to nechytl, no, takže rodilý extrovert. No, tak je i rodilý extrovert, možná trochu chaota, až by se dalo říct, v tom tak snad nebude mít takový bordo i jako na šachovnici, jo? Abychom řekli. No, pokud jde o ty strategie, ty jako vlastně tvoje taková doména, jako když se řekne Jiří Hors, tak všichni si vybaví prostě zahájení koněm. Jo? Je to tak. Byla to moje oblíbená figura, s kterou jsem dokázal přežít několik partií. Ale dneska očekávám trošku jiný začátek. Já teda nevím, kdo ve finále si vlosoval bíle, kdo bude zahajovat, ale pokud to bude Anatolij, očekávám sibirského zubra, to znamená pěšákem s B2 krosem. Uvidíme, pokud bude s bílýma začínat Xavier, tak tam očekávám, protože francouzskou spojku hrát nebude, to by bylo moc čitelné, takže očekávám nějaký skandinávský kolotoč. Jo. No a tam by se možná dalo tou hokejovou terminologii říct třeba nájezd střelce do mezikruží, nebo jestli to je taková oblíbená. Jestli to divákům nebude vadit, tak já bych to možná trošku komentoval jako z pozice. I já teďka v současné době trénuji dorostence HC Valouny, tak se předem omlouvám, pokud tam použiju nějakou hokejovou hantýrku, ale jsem opravdu teďka hodně u ledu, takže se omlouvám, že to tam nějak občas asi vyletí, tak snad... To nevadí a snad když si u ledu, tak to komentátorsky, jak se říká, rozpálíme a ještě před televizními obrazovkami trošku roztajeme. Já myslím, že je možné se teď podívat do samotného dějiště utkání a na místě připravena naše milá reportérka, jejíž jméno jsme si tady trénovali před začátkem přenosu, Věra Hlust-Vysiháková, a měla by vyspovídat tedy prvního z aktérů utkání, kterým je Anatolij Medveděv. Lenko, slyšíme se? Nebo Věro, Lenka je moje teta, jo, takže to, někdy mi tam skočí. Ano, Michale, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Ano, takže já vás tady, dobrý večer, dámy a pánové, vítám na dnešním velkém šachovém finále, kdy se utkají tito dva matadoři v šachu. Jako prvním, koho si dnes večer představíme, pánové už trošku naťukli, je Anatolij Medveděv, muž z Dálného východu. Pane Anatolij, co byste nám tak o sobě pověděl, jaká byla vaše příprava, vaše dojmy? Здравствуйте, моя, я очень долго на этот матч хистался, трошку понимаю по-русски и по-чеченски. Провинция чеченска, очень мне любви, ваше парик, ано. Gratuluju, krásné počasí, krásné prostředí, jsem rád, že match igraju v této naší ruské provincii. Pane Anatolij, tak přijel jste poměrně zdaleka, jste několikanásobný obhájce titulu ve vaší zemi. Můžete nám povědět něco o těch podmínkách, jaké tam jsou v této královské disciplíně?
Dáda. My pápa, moje mama, maminka, tatínek, babička, dědečka, oni bydleli v Gulaku. I já nebydlel v Gulaku. Oni v Gulaku naučili hrát v šach. I mě kazali, že to, že musím naučit hrát šach, když už nebydlím v Gulaku, protože oni ve mně viděli jakéhosi pačeský zmetka, když já nežil v Gulaku, tam všichni Gulaci, někdo Burlaci, ale většinou Gulaci. A tak já naučil se u nás tam hrát šach i všechny porazil, bábušku, dědušku, pápu, mámu. Tak já bych to tak zhrnula pro diváky, kteří možná úplně nerozuměli. Anatolij byl od mládí velmi tlačen, vlastně až šikanován možná rodinou, kteří jeho sebevědomí hodně, hodně podceňovali a vlastně se potom stal takovým hodně soutěživým, až sobeckým. Taková sobecká osobnost, bych to tak jako definovala. Můžete nám tedy povědět, jaký máte názor na podvádění? Jestli jste se s tím setkal, nebo někdy jste to udělal? U nás v Rusíně to je chrašo, mě podvádíme. Takže opět pro diváky, kteří možná nerozuměli, nejde to vidět. Jo, pokud se něco takového děje, tak určitě si toho nevšimnete. Pane Anatolij, chcete vzkázat něco našim divákům nebo pozdravit rodinu, pokud ji ještě máte? Oni v tej kulatej? Ano, tam se do kamery, jestli se nám můžete podívat. Nechci. Nechápete? Nechci. Nechcete. Nechci. Takže já bych tak zhrnula, pan Anatolij je ve velmi dobré šachové formě, neboť emoce šly úplně stranou, takže hlava bude čistá, bude naprosto připraven na tento večer. Já vám moc děkuji, můžete se usadit na své místo. Tak pánové, jestli můžu, ráda bych tedy představila našeho druhého soutěžícího turnajistu, pana Xaviera Bobo, Francouze, s panem Medvěděvem se již déle znají, tak můžete nám nějak popsat váš vztah, jak jste se připravoval, jak jste se těšil? Ty nerozuměl. Můžeme tady udržet... Ona špatná člověka. Jo, ne, já si myslím opravdu, pánové, bylo to tady dobře naladěné, udržme to bez tady těchto emocí. Popište nám vaše aktuální rozpoložení před zápasem. Já ti nerozuměla. Já naprosto dobrá. Já naprosto dobrá. Absolutně. Takže takový zenový. Vyrovnaná, taká. Vyrovnaná. Ano, soustředíme se každý, prosím, na svoji osobnost. Zeptám se i vás, pane Xavier. Ano. Vy máte nějakého svého, jak se to řekne, mentora šachového, který vás vlastně motivuje pro tady tyhle ty výkony? No. Vy sám sobě. Já mentor. Ty myslela, já genius. Takže se vlastně velmi soustředíte na váš výkon a každý den hodinu co hodinu. A druhá hodina, třetí hodina, čtvrtá hodina, každý den. Ano, chápeme. A teda pokud vy jste takový jakoby negenius, jako se prezentujete, tak
Vy vlastně sám jste asi inspirací pro spoustu nějakých vašich svěřenců, takže můžete nám povědět, jestli se věnujete a předáváte vlastně vaše hluboké vědomosti v tomto sportu dál? Ne. Takže necháváte si své metody a taktiky sám pro sebe. Ano. Zeptám se i vás, podváděl jste někdy? Já bych prosila takové slova. Jako podvadění, to tak Ruská federace. Ale nebo se Francii. La Francie, toto vzdešenost. To není žádné podvadění, toto není. Tak já myslím, že atmosféra... Sále, paní... A jenom taková kuriozitka, vy se tady v ruce přihazujete nějaké dřevíčko, mohl byste diváky zasvětit do vašeho tajemství? Já chobojista. Můžeme do studia, a choboj, to dochromatý, taká syntéza, taká chemie, taká přírozenost. Tak a já myslím, že atmosféra v dějišti utkání nám zhoustla a raději se přesuneme zpět do studia. Slyšeli jsme mnoho, Jirko. Já bych možná z toho vypíchnul dvě takové, jako bych řekl, drobné nepravdy, které tam zazněly, které možná můžeš potom jako rozvést. Jedna je, že Anatolij tvrdil, že nikdy nepodváděl. Přitom jsme slyšeli o tom jeho známém faulu. Ano, na to byl postavený ten památný zápas, kdy opravdu zahrál koněm o 4 a tím úplně vytočil Xaviera. Bylo to velmi, velmi jako čitelné a je to zaznamenáno všude. Jenom v Rusku to samozřejmě dementovali. Naopak u Xaviera Boba jsme slyšeli, že neměl žádného mentora, který by ho provázel tou šachovou kariéru a prezentoval se tam jako takový, řekněme samouk. Přitom je známý jeho dlouholetý až takový vztah učitel-žák s litevským velmistrem Vitaliem Střelkincem. Ano, ono se, a to nechci jako tady pouštět naživo nějaké spekulativní informace, ale dokonce je tam velká pravděpodobnost, že to je jeho nevlastní otec. Tím by se to dalo asi vysvětlit a možná bych to nerozváděl. Tak rozvádět to nebudeme. Co si naopak ale rozvedeme, tak možná pro diváky, kteří šachovou hru tolik nesledují, protože to není zas tak častá záležitost na televizních obrazovkách, tak bychom mohli něco říct k historii, teorii šachu. A k tomu je povolaný vždycky jako náš známý expert, Pravda Aleš. Pravdo Aleši, co máš pro nás a hlavně pro naše diváky připraveno dnes? Takže i ode mě hezký dobrý podvečer, já vás zdravím. Já jsem hrozně rád, že se můžu tohoto finále účastnit, protože z mého pohledu už to taky může být jedna z posledních partií, která nás čeká v téhle složité době. Ti z vás, co sledují mé stránky a vědí, že jsem grantový specialista, z Evropské unie jsem dostal poslední zakázku na takový neživý rasismus, to znamená mě a mému týmu připadlo to, že zjišťujeme, která společenská hra, která je běžně k dostání, má nějaký rasový podtext, my to analyzujeme a snažíme se samotnou hru samozřejmě z trhu stáhnout. Těch her je nespočetně, já vás tady budu zatěžovat. Mezi nimi je samozřejmě i hra v šachy, tam je těch věcí strašně hodně. Není to tak složité, teda jako třeba u stolního fotbalu, tam nás třeba hodně překvapily věci, ale u těch šachů tam se s tím musí tráhnout daleko více. A můžeme být konkrétnější? No, tak nechtěl bych vypouštět jako už teďka nějaké plaštovky a ti lidi, co hrajou ty šachy, se trošku nerozklepou, aby se drželi v těch pevných nervech, ale tak víme všichni, že je nespravedlivé už to vlastně rasově podloženo, že začíná vždycky bílej, že?
Navíc, když se podívá laik na tu šachovnici, tak ačkoliv tam je 8x8 polí a stejný počet je bílých i černých těch polí, tak vizuálně samozřejmě převládají ty bílé pole a to je špatně, že? Tak pokud ty hry v šach chceme zachovat, tak přemýšlíme třeba nad tím, že bychom třeba dali těch políček černých třeba o 2, o 3 více, aby to se jakýmsi způsobem vyvážilo, nebo třeba, že měl třeba o 2 figurky více ten černý, aby to splynulo, aby necítil se jako diskriminovaný ten vlastně tmavší hráč, že? No tak tam jsme našli. S novým řešením přišel i tým, který přišel z Kuwaitu, ten chcou, aby figurky byly vůbec všechny jedné barvy i šachovnice, že by to mohlo být zajímavé, stejně si ti hráči ty tahy píšou, tak že by to bylo už vůbec takhle jakože krásně jakože vyvážené. Tak i tuhle variantu jako zvažujeme, že? A ještě tebe jako znalce bych se zeptal, jsou tam, vidí krom těchto otázek rasismu a rozložení černých a bílých polí, existují tam ještě další nějaké jako společenské asociace, které můžeme v těch šachách nalézt nebo na tom šachovém poli? Tak přibližně v roce 1912, kdy lidi chodili do práce, tak vím, že tam se tradovalo, že ti, co neměli doma kalendář, neuměli samozřejmě si značit ty dny, kdy je pracovní den, kdy je pracovní víkend, kdy je nepracovní víkend, když těch nepracovních víkendů moc nebylo, tak jim to sloužily ty šachy jako taková jakási i pracovní kalendář, že? Protože 8 základních figurek bylo 8-hodinová pracovní doba, s kterou ten dělník šel do té práce, že? Ta zadní řada byla dalších 8 figurek. To znamenalo vlastně ty přesčasové hodiny a jako, že samotný ten dohled těch nadřízených, těch vyšších figur, že? Tak o tom už vznikaly samozřejmě různé odnože, jako třeba, že ten kůň jako základní figurka z té vyšší řady jezdí do OLK jako lídr, že? Tak dohlížel, dělal takové ty základní řešení, jako třeba alkohol, pracoviště a takhle. Pak to byly samozřejmě už ty silnější figury, jako byl střelec třeba a věž, tak to byly takové ty přímočaré pohyby, tam už se jednalo o ty krátíme peníze, vyhazov nebo přicházíme o 13. plát, tak to byly takové ty silnější figury, ale říkám přímé. No a pak to byly víceméně už ty úplně hlavouni, když se jednalo o rodiny pod nich, tak dáma a král, samozřejmě tam to bylo té komunikaci o tom, jak ta dáma byla spokojená, protože ta se mohla vydávat kamkoliv, tam a zpátky, tam mohla zahýbat, kde chce. Tak to těm lidem ukazovalo vlastně ten samotný pracovní den, týden, měsíc i rok, že? Tak děkujeme zatím za tyto poznatky, pokud tedy není ještě něco, co bys chtěl doplnit, ale určitě se s tebou ještě potkáme, takže zatím. Taky děkuji za pozvání a těším se na tu partii teda, no. No, tak budeme zvědaví i na tvé ohlasy k aktuálnímu dění na šachovnici. No a my teďka, Jirko, nezbývá říct než tipy. To je těžká otázka, viděl jsem, že atmosféra je třaskavá, skoro bych řekl explozivní, takže dneska se může stát opravdu cokoliv, ale pro mě mírným, ale opravdu mírným favoritem je Anatolij. A myslíš, kdy se rozhodne? Jo, bude to jako silná, bude Anatolij dominovat celou dobu, nebo? Ne, myslím si, že dneska to bude čekání na chybu, samozřejmě jako vždycky, ale očekávám, že Xavi to bude tahat po křídle, jo, že on má hodně silný tu středovou hru, ale myslím si, že Anatolij prostě zase má prostě silně zabezpečené ty backy, jo, a on to bude prostě tahat spíš právě jako překvápko, to znamená, že to bude hrát do buzer a bude se snažit využít celý prostor do šachovnice, jo, takže tam bych očekával nějakou valašskou uličku, jo, nebo něco takového překvapivého v koncovce. Uvidíme, jestli mi to vyjde, protože Xavi je na tohle určitě připraven a myslím si, že hlavně od té, řekněme, zadní liney, že to má opravdu jako jak beton.
Tak, to byla Jirková analýza a my už za moment přepneme do KZ Arény, do dějiště utkání. Ještě bych řekl vlastně, nebo divákům doporučil, že můžou během našeho přenosu, nebo divákům bych doporučil, že můžou během našeho přenosu také psát dotazy do interaktivního formuláře a my budeme samozřejmě tady s Jirkou i s dalšími hosty připraveni tyto vaše otázky během přenosu. Určitě na to bude dostatek času zodpovědět. Takže už předáváme slovo do KZ Arény. Takže pánové, já vám děkuji za slovo. Jak můžete vidět, situace se tady už opravdu uklidnila, ale atmosféra je napjatá. Ta mě řeže, ta mě pálí v zádech, v končetinách. Já bych teda, jestli to možné, pomalu přešla k losování barev, se kterými budou naši účastníci soutěžící dneska hrát. Takže šachové figurky v barvě bílá a černá si držím ve svých dlaních. Pánové, kdo začne? Já bych tedy pro vás měla takovou věc. Kdo jako první dokáže říct 333 stříbrných stříkaček? 333 stříkaček. Pane Medvěděvi? Milosnout, kamen, papír, nůžka. Dobrá, tohle bude možná jednodušší varianta, ano? Jedna, jedin, dva, tři, i na čtyře, oka. Jedin, dva, tři, čtyře. Já vyhrál. Takže pan Medvědě, pane Medvědě, vy? Losujte. Dámy a pánové, barva pana Anatolie Medvěděva je černá, takže pozice se nemění. Pánové jsou nachystaní na start. Hodně štěstí. Tak já myslím, že Xavier začíná z prutka. Opravdu se rozhlížel po té šachovnici připraveně. Překvapivě zahrál koněm, což si myslím, že je tak trošku past na Anatolie, protože začíná teda zahušťovat střed. A uvidíme, jak Anatolie bude reagovat, protože tohle určitě od Xavieho nečekal. Jestli vůbec bude reagovat, vypadá opravdu paralyzovaně už před prvním tahem. Přece jenom tady je centrální pěšec, ale ano. Pouze o jeden, Jirko. Pouze o jeden, ano, je to rozvážná rozehra. Uvidíme, jestli se naplní mé předtuchy, že opravdu bude zahušťovat střed, aby to otevřel po lajnách. Někdo mě prohodil lošať. Tady máme technický problém, který jako to je, ale nechci se dotknout organizátorů. Jak potestovala? Já nechystal šachovnicu. Organizátorů ve Valašském Meziříčí, ale stává se toto na světové úrovni, že jsou špatně nachystané figurky, Jirko? No, abych pravdu řekl, já jsem to zažil jenom jednou a to bylo v Gruzii, ale tam to bylo z jiného důvodu, než to, že by to někdo špatně postavil, tam to spíš někdo vyvrátil. Jo. A myslíš, že bude taková, byť to byla drobná epizoda, která se rychle napravila, bude to mít, myslíš, nějaký vliv? Já si myslím, že to bude velká psychologická hra, jo, jde vidět na Xavim, že prostě hodně často kontroluje chloupky v nosech, takže jako bude to opravdu těsné. Vidíme, že už nastoupila druhá lajna, tam očekávám nějaké oživení, protože jedničky byly jenom takové utěkávání. Taky jsme si mohli všimnout, že Anatolij po prvním tahu později zmačknul hodiny. Byla to chyba, nebo je to taková psychologická hra, že
Ne, já si myslím, že právě naznačuje, že v podstatě mu o čas nejde, že ho vyřídí jako po pár tazích, takže on si takhle jako troufne. Ale vidím, že už to svěžně nabralo tempo, ta rozehra boj o modrou čáru krásně. Ale už to je... No, tam byla chybka, návrat, tam si špatně nabruslili, to znamená musel zatáhnout na beka. Uvidíme teďka rozehru. Na puku Anatolij, tak a pozor. Ne, tam bylo pískané zakázané uvolnění, jestli... Ne, nakonec ještě, jako stáhnul tou stejnou figurkou, takže nemuselo se rozehrávat na polovině Anatolij, ale... Pozor, tady už máme první atak, to byl krásný boriček a už vidíme, že ano, bohužel má oblíbená figura je venku. Nicméně to nevadí, teďka naskočí třetí lajna, myslím si, že Anatolij, ano, jde to vidět. Jeho tradiční poklep a to už zvěstí to, že teď přijde, si myslím, hodně agresivní tah. Ano. Ale stále početní výhoda je stále na straně Xaviera. Myslí, že je to něco, z čeho může rychle těžit, nebo... Já si myslím, že to je jenom otázka špatného dostřídání. Jo? Jako já si myslím, že to je otázka času, kdy se síly vyrovnají. No vidíte, jako jo, Xavier už vlastně začíná hrát za Ďura, takže dostal trošku respekt, byť je v jakési přesile, ale... Jde vidět, že Xavier hraje jakoby naproti útoky, dalo by se říct, ano. Že vždycky vysune tam jednu figuru a očividně potom... Očividně čeká na rychlé breaky, nicméně Anatolij, jak jsem předpokládal, zahuštil modrou lineu a čekám, že teďka budou prostě ostré výpady. Tak teď už si myslím, že jdeme do nějakého konfliktu. Ano, tak uvidíme, jestli tohle rozhodčí pustí, protože nemělo by se takto třepotat nad hráči. Tak. Mhm. No stále, teď naopak to vypadá, že hraje se takový, řekněme, estonský beton. Ano. Ale donutil pěšec ještě k jednomu nájezdu, aby si celá pětka nabruslila za bránu a zkusila to znovu. No ale jde vidět, že Xavier nemá úplně jako asi svůj den, protože tohle se mu nestává, aby se dotkl figury, to si myslím, že rozhodčí mohl pískat. Tam si myslím, že pokud to pak rozebereme s elektronickou tuškou ve studiu, tak to bude jasně vidět, že tam ten dotyk byl. Tohle se normálně píská. Jako. No to je možná škoda, že v šachu nedisponujeme technologií VAR jako ve fotbale a nemůže rozhodčit třeba tento tah. A pozor, a je to tady? Ano, tak. Já protestovala, Matrioška může igrat. No. Ale tak to je, to nevím. To je přesně ono, to je strategie Anatolije rozhodit Xaviho, což se zjevně daří, protože zahrál matrioškou krosa a přitom trefil do plexi jako věžku. A myslím si, že to... No já každopádně myslím, že to je už několikatý diskutabilní moment v tomto utkání. Rozhodčí tam opravdu jakoby nebyl. No, ani jsme si ho nepředstavili, možná tam opravdu... No v tom případě by to byl takový styl ring volný, jo, protože tam to nemusí skončit jako mírovou cestou. Ale vidíte, že Francouz je rozhozen, jo, tam neví co s tím, ale vyřešil to brilantně. Anatolij teďka... On hrál figurou nazad. To je taková matrioška. Já u mě je matrioška, u těba nie je matrioška. Já protestoval. A žádné zastání tady. Ty protestoval, protože ty idiot, imbecil. Já idiot? Já myslím, že tady padlo několik výrazů, které by se dali vypípat u šachu. Takové věci nejsou běžné. Je vidět, že partie opravdu velice vyhrocená.
padají i nestandardní slova vedle nestandardních tahů. No já jsem zcela zaskočen, jako že ty tahy jsou opravdu, aby se středový útočník stáhl jako na pozici věžky, to jsem opravdu neviděl. To, jako. To je možné, že teď ovšem jde vidět, že hráči sklidnili a připravují se, ale ne ovšem, Anatolí nasazuje nákupní vozík. Vážení diváci, toto je aj. Opravdu, tak tam se vysypalo opravdu plexi, nečekaná plexi. Situace. To už je několikátý Xavierův protest, který stále nepadá na úrodnou půdu. Je to tu zaborné. Panové, já se velice omlouvám, tady dnes byly malířské práce, které se nestihly se odvolat. Kdyby vám to nevadilo, atmosféru nenarušilo, pan Igor by tady než se tato situace vyřeší, tak můžeme přepnout na chvíli zpátky do studia, respektive uvidíme, jak se situace vyvine a my teď můžeme dát slovo do Českých Budějovic, kde vlastně situaci sklidní, protože je to analytická duše, Vladimír Menší, který s námi probere jednu historickou partii, kterou potom můžeme srovnávat třeba s tím, co se děje ve Valašském Mezříčí. Ahoj, Vladimíre. Ahoj ze studia. Ahoj, zdravíčko. Zdravím vás z malebných Českých Budějovic. Doufám, že se slyšíme. Slyšíme se dobře. Tak. Co jsi pro nás dnes připravil? No, koukám teď na to utkání opravdu se zaťatými pěstmi. Je to velice napínavé, ale právě já jsem si dnes připravil, myslím, jednu velkou, velice zajímavou hru. Bylo to za stavu 20-20, kdy se hra po opravdu velmi dlouhé době vyrovnala a skončila ta dominance Anatolie, kdy měl opravdu dlouhou dobu předtím velkou nadvládu, tak v tuto chvíli se hra vyrovnala a vlastně začalo opět od nuly a podíváme se právě na jednu opravdu legendární hru. Tak, jestli tady mohu přistoupit. Ano, těšíme se na to nejen my, ale i naši diváci a možná i posluchači. Mhm. Výborně. Já původně jsem si chtěl pro vás připravit flipchart, kde bych vám tuto hru rozebral. Bohužel se mi teď nepodařilo sehnat, ale snad v těchto improvizovaných podmínkách zvládneme nějak tuto opravdu legendární partii rozebrat. Tak já si teď takto s dovolením sklopím kameru a tady již vidíme rozestavení šachových figurek na začátku. A teď si probereme tah po tahu, vlastně všechny tahy, které probíhaly v této, jak jsem již říkal, legendární partii za stavu 2020. Takže na začátku bílý byl Anatolij, černý byl Xavier, začínal Anatolij. Na začátku jsme měli začátek takzvaným královským gambitem, který nutno říct přijal, takže byl přijat, takže pěšec bral pěšce. Tím pádem poté Anatolij šel dopředu střelcem na pozici C4, čímž vlastně donutil do protiútoku právě dámou. Dáma se pohybovala na pozici H4. Tímto tahem vlastně donutil Xavi Anatolije k použití krále a tím pádem vlastně mu znemožnil už použití rošády. Tak po použití králem nastala pohyb pěšcem.
na pohybe pěšce vlastně odpověděl Anatolij sebráním tohoto pěšce. Poté již Šavi použil, vyjel se svým prvním koněm dopředu do hrací plochy a tohoto koně, tento kůň byl vlastně, se dostal do hry, čímž Xavier donutil k protiútoku Anatolij a Anatolij vyjel dopředu právě také s jezdcem, čímž vlastně dostal soupeřovou dámu do úzkých. Ta se samozřejmě musela stáhnout, aby nedošlo k jejímu sebrání hnedka takto na začátku hry. Poté jsme pokračovali vlastně výjetím dalšího pěšce za útočením posunem jezdce na tuto pozici. V tuto chvíli opravdu došlo k zajímavé věci, protože Anatolij udělal riskantní výpad jezdcem až na okraj šachové hrací plochy, čím se dostal tak trošku mimo hru. Dáma poté tímto pohybem začala napadat tohoto jezdce. Jezdec na to odpověděl přesunem na pozici F5, načež Xavier odpověděl tahem jezdce na pozici C6. Na to byl použit další pěšec, který byl přesunut na pozici G4, poté přesun jezdce na pozici F6. V tuto chvíli se nám již tady otevřela vlastně tato, jak bych to řekl, vaší hokejovou hantýrkou, tato ulička u kraje, u mantinelu, čímž se nám obnažila vlastně tady tato věž, takže tato věž se přesunula blíže. Padl, tamu nechají. A zde pěšec sebral střelce. Tady vidíme, tady už došlo k prvnímu velkému sebrání důležité figurky, kdy Xavier sebral Anatolii jeho střelce, čímž došlo už k vlastně k první výrazné početní převaze. Zde pěšec šel dopředu, dáma ustoupila o jedno políčko dozadu. Ve 13. tahu poté došlo k posunutí pěšce o jedno políčko dopředu, přičemž od Xaviera došlo k obrany jejich obranných liní posunem dámy právě dopředu. Zde ve 14. tahu vlastně došlo k prvnímu použití dámy od Anatolije, který vyšel s dámou na pozici F3, načež zareagoval Xavier vlastně navrácením koně na původní polohy. Dlouhé vysunutí střelce a posun dámy zpět na obranou linii. Zde už to začíná být opravdu zajímavé, protože v 16. kole Anatolij byl se svým jezdcem na pozici C3, přičemž Xavier byl se svým střelcem hluboko doprostřed hracího pole, čímž vlastně ohrozil figurky v této části hrací plochy. Na to byla odpověď posun jezdce na pozici D5 a sebrání dáma, která sebrala tohoto pěšce. V tomto případě, tím, že se nám vlastně posunul tam, tak se poprvé dostal Anatolij do hrozby šachu. Na to Anatolij zareagoval právě tím, že nabídl jako oběť svého střelce. Tak my ti, Vladimíre, děkujeme. Zdá se, že teď musíme přepnout
do Valašského Medřičí, protože tam se něco děje. Dobře. Už jsem byl skoro na konci, ale můžu vám to dopovědět ještě. No, uvidíme. Doufám, že nám toho, Jirko, moc neuteklo. No, tak vidíme, že řady už jsou prořídlé, už se hraje jenom na 2 pětky, takže tempo se zvýšilo. Vypadá to, že došlo i k nějaké hromadné bitce, protože opravdu ta středová linie je narušená a v podstatě teď by mě docela zajímalo, jak se Bílý jezdec dostal v podstatě na zabránu. A pozor. Tohle jsme od Anatolie zase viděli, ale už v roce 2005 ve čtvrtfinále proti Fredriksenovi. To byl takzvaný útok bílou paní a akorát bohužel dneska má Anatolie Černé. A co mě tady opravdu překvapilo. Pánové, já se velice omlouvám, já z morálního hlediska jsem na to nedokázala déle přihlížet. Pokračujeme ve vysílání, prosím vás. Pokračujeme tedy ve vysílání, děkujeme, Věrko. Co bych tak jako vypíchnul z toho složení té šachovnice, tak že Anatolij se poměrně daleko dostal s králem, Mirko. Ano, je to odvážný, to je prostě takový ten jeho neohrožený styl, když si myslí, že pohyb o jedno pole mu zajistí, ale to je v podstatě jak hra bez brankáře, jo? To prostě zariskoval, hraje teďka vabank, otevřel kompletně záda a v podstatě pokud přijde teďka cross-check ze strany Xaviera, tak myslím si, že je po hře a král půjde k zemi. No uvidíme, protože Xavier, přestože má optickou převahu tedy, tak si... Já si myslím, že tam muselo totiž něčemu dojít, jo? Tam to vypadá, že... Poklepává si nervózně tou hobojovou násadkou, jak je jeho zvykem. Aha. To je takzvaná sibirská clona. A pozor, a to bylo, to je sibirská clona, to znamená, chtěl teďka zastavit a odstínit hráče ve středovém kruhu, tak aby kolem něho dal obloučkem v podstatě šanci králi. A to mě zajímá, hrává se to ještě ta sibirská clona normálně teďka jako ve světovém šachu, nebo já už jsem to přiznal se dlouho neviděl? Ne, je to už pravěk, tohle je překonáno, ale vidíte, že to prostě i v takovýchto partiích funguje a je to takový taháček z rukávu. Ale jak jsem říkal, u Anatolie si člověk nemůže být ničím jistý, ani když už je písklý konec. A myslíš, je to teďka, vidíme další tady... Alotria s hodinami, doufám, že to nebude mít vliv na další průběh, ale vrátil bych se k té sibirské sloně. Je to, myslíš, z pohledu Anatolie, bylo to efektivní, nebo je to spíš jenom hra pro diváky? Já si myslím, že jenom v podstatě chtěl hodit prasátko, zase takový na schválek na Xaviera, v podstatě on moc dobře viděl toho krále, nicméně to prasátko, které směřovalo pod jeho čepici, ho určitě rozhodilo a teď jde vidět, že prostě unáhleně sice kosí, ale nevíme, jestli správně otevřel ty záda, no, protože si nechal krále proniknout docela do hloubky. Já jenom ještě taková možná, jako teďka vidím, že tam přichází taková fáze, kdy ano, no. Anatolij opravdu využívá toho, že pod čepicí se občas rýsuje Xavierovo holé čelo a opravdu... Ano, a to jsme viděli, v podstatě to byl takový faul v přímém přenosu, to rozhodčí neviděl, ten se zajímal o tu šarvátku, která je okolo brankoviště a utekl mu jasný faul na červené čáře, kdy
v podstatě zastínil Xavierový výhled a pak nemilostrně fauloval. Toto je opravdu už na 10-minutový osobní trest, ale očividně tato partie, jak to říct, je opravdu ve volném stylu a můžeme očekávat jakýkoliv pohyb a může se stát cokoliv. Tohle byl, myslím, poslední tah před přestávkou, před pauzou, takže teď, myslím, můžeme přepnout chvíli do studia. Ano. Hráči si budou rozmýšlet. My samozřejmě připomínáme stále divákům, že můžou využívat náš interaktivní formulář a napsat nám nějaké dotazy. Jirko, událo se toho hodně. Udalo se to hodně, možná těm, co nesledují šachy, to přijde taková jako MMA mela, ale v podstatě tohle jsme od toho souboje očekávali. Jo. Budou tam spousta takových podlých tahů, bude to o maličkostech. Já si myslím, že byť teď to vypadá, že Xavi má převahu a v podstatě vyloučil, tuším už 8 figur Anatolie, že zdaleka nemá vyhráno. Protože teď v podstatě Anatolij to takticky takto hrává, že nechává na sebe útočit a aby pak zákeřně zezadu napadl, jo, za to dostává občas 5+ do konce, ale uvidíme. Myslím si, že Xavi to má dobře rozehrané, nicméně necháme se překvapit dalším průběhem. Necháme se překvapit. Možná bychom teď mohli dát prostor naší reportérce Věře Hluzdy-Siháková, která operuje, jak se říká, mezi střídačkami. Věrko, mohla bys nám přiblížit, jaká je atmosféra během přestávky? Atmosféra vesměs jakoby neustává, pořád je taková hodně napjatá, je soutěžní. Jdou tady cítit takové jakoby vibrace, hodně toho východu, snoubí se to s tím západem Francie. Pánové jsou takový mírně napjatí. Já tady takhle záměrně stojím před tou šachovou deskou, protože v některých momentech opravdu nevím, jestli se na to dá jakoby vůbec pohlížet. Pan rozhodčí tedy komentuje z dálky, trošku jakoby pohledem naviguje vlastně, co morálně ještě v pořádku je, co už se zpravidly trošku kříží, ale nicméně atmosféra je vlastně taková, je tichá. Jsem ráda, že je zatím velmi tichá, když si vezmu, jaké opravdu osobnosti a nátury tady dnes můžeme sledovat. Tak děkujeme za pohled přímo z místa. Jirko, co myslíš? Tichá atmosféra, klid před bouří? Já jsem teďka viděl jedno velmi, velmi důležité gesto, toho jste si možná všimli, pozorný divák viděl, že Anatolij si sundal své sako. To je opravdu velký krok, to znamená, že teď je, řekl bych tak za 5 minut 12 před útokem, v podstatě, když si to představíte, jako že běží poslední minuta, odvali jste golmana, je po timeoutu a jdete prostě v šesti, jo, a teďka očekávám, že bude teď agresivní napadání a teď bych se nedivil i tomu, že prostě bude Xavi pod velkým, ale opravdu velkým tlakem. Očekával bych, že ta hra se bude přelívat z jedné strany na druhou a pak přijde rozhodující úder. Tak my na to budeme tedy zvědaví. Možná bychom mohli doplnit ještě další kontext od vlastně našeho experta Pravdy Aleše. Co vy jste vypozoroval z vašeho pohledu v první polovině, řekněme, nebo v první části partie? Já jsem hrozně rád, že tenhle sport zůstal samozřejmě i v těch kořenech takový, jak ho známe i my jako pamětníci. Já jenom připomenu pro ty mladší z nás, co se teďka šachům věnují, nebo až po téhle partii si začnou věnovat třeba šachům, tak by si se ty šachy hrály třeba i na dálku, že ti lidi se neviděli třeba do očí, hráli se třeba poštou,
že ty tahy se zapsaly a poslaly se poštou a ten člověk to přečetl, zapsal si ten tah a ten korespondenční lístek nebo pohled nebo dopis poslal zpátky a ta partie pak trvala třeba i celý život, že? Tak teďka to samozřejmě trošku leze do peněz, protože ta známka jedna stojí 17 korun, že na ten plus ten pohled 9, tak to je 26 korun, to zase ta partie se prodraží. Tak mě teďka napadlo třeba, jestli by to nebylo levnější třeba zásilkovnou, že ta je za 60, že by mohli třeba posílat celou tu šachovnici, že by to bylo i takové jako kontaktnější, že byste si to třeba představili, že... A to tak jako přemýšlím jako spíš dopředu, jako jo, že teď, když je ta přestávka, tak mě tak napadlo. A co jsem si třeba všiml, vy jste si to všimli, že ti naši borci vlastně, protože jsou takové jako kdyby sedavém sportu, tak z historie většina z vás ví, že kdysi dávno už přišli s takovým nápadem, že ty sedátka vlastně byly vlastně napájené elektrikou, aby ti hráči kolikrát netrpěli na tu kost, že? Takže když to dlouho stagnovalo, takže tam byl takový malinký impuls, tak to jenom, jako tak, jestli třeba víte, jo, tak mě zaražte, když nevíte, tak mě nechte mluvit, já nevím, jestli mě zaražíte, nebo jestli mě My nevíme od... Nevíte, no, tak to já vám to musím dopovědět, když nevíte, to dopovím. A právě od tam a vlastně Amerika, tam vzniklo to elektrické křeslo, že? Takže ti z vás, jako ti vlastně, co nechtěli se k tomu vyjadřovat, tak dostali křeslo. Tak od tam to vlastně vzniklo, takže když nevíte, tak teďka už třeba víte, tak to zase je dobře. Takže nějaké přísloví klidný jako šachista, odsaď pocaď. No spíš to pořekadlo odsaď pocaď, než klidný jako šachista, no, abych to no. No já snad poslední takovou, jestli je z historie zaznamenaný případ, když jako někdy ta elektrika zlobí, zapálili se někdy nějakému šachistovi lejtka. No byly i ty smíšené partie, tam, že to bylo komplikované, protože ty ženy vlastně byly takové rychlejší, zvládaly i více tahu najednou, protože zvládaly více těch akcí najednou, tak ten člověk samozřejmě potom proseděl toho více a tam se spouštilo to čidlo častěji a tam vlastně docházelo ke spálení chlupů a ten soupeř byl ovlivněn tím svradem, potom samozřejmě té spálené kůže a pak se od toho upustilo. Teďka už se používají polštářky anatomické, takže... Tak my vás Aleši, už musíme přerušit, protože jdeme rovnou do vysílání a na další na další část partie dokázat arény. Jak protestovala? Protestoval pořád. Hráči se ještě dohadují. Můžeme tedy zatím přečíst jeden divácký dotaz nebo vzkaz, který chválí tedy naše moderování, ale hlavně se ptá na to, jestli by šel autogram od hráčů, protože takto napínavý zápas dlouho neviděl. No, tak já si myslím, že... To možné bude, obávám se trošku, že ten, kdo dnes prohraje, tak myslím si, že ten... A vidím, že ta situace graduje. Já vyprošila takové jednání, protože to neslušné toto, to neslušné. A taková hra neslušná taky, toto. Co neslušné? Věro, slyšíme se? Věro, slyšíme se? Já mám, Jirko, já mám dost obavu, že s Věrou se možná... Už dnes neuvidíme. Možná něco stalo, ale doufám, že... Toto možná nechme chvíli bez komentáře. Ale tak to jsem, Jirko, tohle jsem ještě opravdu ale je to obou strany naše ptávání. Ale je to obou strany, je to vyvážené, to znamená, že brankový rozhodčí teďka oba dva hráče upozornil na nevhodné chování. Já jenom ještě takový teďka, já se omlouvám, že jsem se chvilku odmlčel, ale dostal jsem zprávu od mého velmi dobrého přítele a to jsem opravdu nevěděl, to je pro mě překvapivá novinka, že tento souboj nejen, že je ultimátní v boji o mistrovský titul, aby někdo převážel na svou stranu tu historickou část tohoto souboje, ale
Je to i souboj o ženu. Je to i souboj o ženu. Kamarád... Snadné ověrku, jenom ti do toho skočím. Ne, není to ověrku, ta žena se jmenuje Natalia Perkelt z Dunaj Vároše a byla to tanečnice... Je to souboj o ženu, jo? Pardon? Já vychávala. Tak... Já nevím, jestli to teda můžu dokončit. No, můžeš to dokončit. Tak já to, Michale, dokončím. Takže to se stalo na při partii číslo 17, která se hrála v Budapešti. A v podstatě tam o volném dnu, protože tam se ta partie přetáhla přes půlnoc, navštívili oba dva šachisti noční klub a u, teď se tomu říká moderně pole dance, umějí to prostě tyč v zemi. Se tam Natálie jaksi odhalovala a to bylo něco neuvěřitelného a oba dva pánové na to reagovali. Jo. Bylo velmi těžké pak dostat, ale pozor, tady už jako začíná být hodně agresivní napadání. Ano, dokonce bych řekl, že jsme dlouho už neviděli tah. Hráči se opravdu... Osíť za bránou a tak... To pozor, tak to už jako... Špičkují se, diskutují, vrhají po sobě figurky. Mm-hmm. No, já nevím, jestli už tato partie není jako nedůstojná. Nevím, jaké ty máš třeba měřítka, co jsi všechno zažil. No, zažil jsem to hodně, ale takový jako šachoboj v oktagonu, to už opravdu, no, tak toto opravdu, to už jako si myslím, že... Já nevím, já mám takový pocit, že s rozhodčím se něco muselo stát, protože... Já nevím, jestli tam neprobleskuje nějaká postava mezi těmi sedačkami, jestli náhodou rozhodčí není svázaný. Ano, ano, to vidím taky, takže... Takže je to opravdu ultimátní boj. Mhm. Jo, ano, je to už boj bez pravidel, je to takové jako, jak by řekl německý právní teoretik Karl Schmidt, že jde opravdu o to politično jako takové, jo. Je to boj pomalu o holý život, že jo, jako z protivníků se stávají opravdu nepřátelé, což ta vržená voda jako dokázala, že jo. Ale já se moc omlouvám, ale tady jako ať pátrám ve své hlavě, tak takovou to výměnu a takovou to agresi, jako nebál bych se to, prostě to, jak kdybyste jel kolem střídačky a někdo na vás chrstl prostě kýbl ledu, jako to je prostě neuvěřitelné, to, co se tady děje. Ale pozor, teďka, ano, to je přesně to, co jsem říkal, to znamená, Anatoly vyprovokoval Xaviera a podívejte se, teď v podstatě bílí jsou na straně černých a černí na straně bílých, to jako... Tomu se říká jako celoplošný hokej. Mm. To byl opravdu velký obrat. Anatolij se teď, to jsme viděli dokonce fyzický kontakt. Anatolij by možná potěšil vzkaz od Michaely z Havířova, která je jeho věrka, velká faninka a píše nám tady Anatolij do toho, tak uvidíme, jestli do toho Anatolij šlápne. No já teďka jsem trošku ztracen, protože se mi zdá, že je tam větší počet figurek než před přestávkou na hrací ploše a toto by mělo rozhodčí taky pískat, jo? Protože 6 hráčů to se píská prostě, to jsou 2 minuty za... Je možné, že Anatolij použil o přestávce opět matriošku, tentokrát ne na vzetí figury, ale na přidání figury z těch již zatých. Ano, ano, reverzní matrioška. Je dama? Kde moje dama? Moje madá, moje dama, moje dama tu. Moje dama. Moje, tvoja dama, ne. Nic, tvoje dama kaput. Moje dama. Možná můžeme ještě, jestli se... Mě tohle rozestavení na šachovnici momentálně trochu připomíná tu partii, kterou nám ukazoval v Českých Budějovicích Vladimír. Můžeme se podívat, jak to dopadlo v historii. Vladimíre, slyšíme se? Vladimíre, slyšíme se. Slyšíme se, tak a dokonce už... No. I vidíme. Přehledná situace.
Výborně. Tady, jak říkáte, opravdu ta situace je velmi podobná jako ta situace, která se odehrála asi před 13 lety. V tuto chvíli se nacházíme už v 18. tahu a na řadě je právě teď černý hráč, to znamená Xavier Bobo, a ten právě už v tuto chvíli už se partie schylovala ke svému konci, protože Xavier svým střelcem sebral právě věž. Na to poté Anatolij zareagoval pohybem pěšce dopředu a nabídl jako oběť svou další věž, kterou vlastně Xavier využil, sebral tuto věž. A ve 20. kole došlo k tomu, že Anatolij byl donucen pohnout právě svým králem na tuto pozici, čímž ale získal tu neskutečnou výhodu. To bylo totiž zajímavý zápas, protože celý zápas se to vyvíjelo tak, že Xavier měl opravdu velkou výhodu, měl opravdu velkou početní výhodu, sbíral soupeřovy figurky jako na běžícím páse, ale právě tímto pohybem krále na tuto pozici se dostal do finální výhodné pozice. Na to už Xavier mohl zareagovat pouze pohybem jezdce a poté už to začalo. Začala převaha bílého, jelikož jezdec bere pěšce, král je nucen ustupovat, dáma se přesouvá na pozici F6 a poslední krok Xaviera byl pohyb jezdce na pozici F6, kdy sebral právě dámu, bílý obětoval dámu, ale v této chvíli Anatolij šel se svým střelcem na pohyb na pozici E6, čímž dostal krále do matu. A tím skončil tento opravdu velice, velice zajímavý zápas. Myslím si, že jsme teď naprosto krásně a přehledně viděli, jak se tato šachová partie vyvíjela a jaké to mělo napětí, překvapivé zvraty. To v zápasech těchto dvou velmistrů o to není nouze. Vladimíre, my ti děkujeme, že znám všechno tak, jak je tvým zvykem, přehledně vysvětlil a že si to člověk přímo, jako by tam byl v dějišti toho utkání. Ještě nám řekni, jak typuješ dnešní výsledek? No, když se tak dívám tady po oučku na to, jakým způsobem to vypadá, tak dneska bych více trošku věřil Anatolijovi, jelikož ten má dneska v rukávu plnou celou řadu takových kliček a takových výhodiček, které on má ve zvyku používat. A dneska Xavier se opravdu s ničím moc nepředvedl, neustále jenom protestuje, ale žádná útočná hra tam není, není tam v tom dět vůbec žádný nápad. Dneska věřím opravdu Anatolijemu. Tak my ti děkujeme, Vladimíre, a jdeme zpět obrazem i zvukem do dějiště utkání. Kde nám opět přibyly figurky, Jirko? Já si myslím, že je to možné, protože to je takzvaný japonský model, který se jmenuje reverse šach, a v podstatě pokud se oba dva hráči dohodnou v určitý okamžik, tak se hraje v podstatě zpátky, což znamená, úkolem je co nejrychleji dostat vlastně figurky zpátky na pole, ale má to jistá pravidla. Jo? Vždycky musí být prostě po pravé ruce pěšce minimálně kůň, střelec musí být v zákrytu dámy a král nesmí útočit na věž. Aha, takže taková zjednodušená verze, dalo by se říct, šachu. No. Ano, a pak samozřejmě v tom okamžiku se to spouští znovu dopředu a hráči hrají tak, jak jsou normálně zvyklí, ale teď se dívám, že opravdu vznikají na hřišti takové jako hloučky. Aha. No, teď to vypadalo, jak kdyby tam najela rolba, jo? Tam už to Anatolij hrnul. No, já myslím, že takto, když Anatolij postupuje, tak to už je jeho koncovka. Tak to z pravidla od něj můžeme očekávat možná posledních
pět, šest stahů, jak říkal, jako historické. Ano. Já si myslím, že jdeme do finále, jo? Pokud Anatolij stává, a pozor, ale tak to bylo střídání jako za hry, což samozřejmě v hokeji povoleno je, ale v šachách se to trestá. Ale jak asi víme, tak rozhodčí dneska... Xavier už ani neprotestuje. Já myslím, že tam z jeho strany už je to jenom zmar a na odpověď... Ale pozor, ještě přistoupil, ještě zahustil středový kruh a snaží se dostat co nejrychleji zpátky k bráně. Ale když se na to podíváte zhora, tak Anatolij je jako v rohu, jo? A což není úplně takticky dobře, protože tam v podstatě, když přijdou ostatní beci, tak ho tam můžou v podstatě natlačit a z rohu zápas nevyhrajete. Když vyhráváte, tak třeba ve fotbale si to můžete čutat u rohového praporku a šetřit tak čas, ale to musíte mít opravdu výhodu, kterou teď Anatolij ale jako drtivě ztrácí. Ano, teď si myslím, že bude hodně pod tlakem, jde to vidět i na jeho levé ruce. Jedna figura navíc. To musel Xavier obětovat, protože takhle by určitě neposlal gólmana k modré čáře, jo? To prostě ne. Matyáš Krumpolc se nás ptá, na koho sázíme. No, tady se to každým tahem... Je to tak turbulentní, že opravdu... A vidíte, to... Já mám takový pocit, že trošku nám to připomíná dámu. Když dojdu nakonec, tak si vemu jiného panáčka. A mně se docela taky zdá, že Anatolij si vyčerpal všechny své matriošky a nákupní vozíky už. Šel, tak dělají s dámou, jo? Už na a teď poprvé protestuje. Si dámu na můj úkor. A to jsou čisté emoce, to je. A někdo řekl, že šachy jsou růza. Já měla pěšáka, to pěšák, to dobrý bobu, to dobrý bobu. A pěšák takto. A dáma. Píš jako dáma. Co to a dáma? Aha, tak opravdu došlo k tomu, že Xavier chtěl vyměnit pana pěšce za dámu. Teď vidíme rozhovor nebo velké takové fatalistické emoce, které známe jenom jako z ruské nebo francouzské literatury 19. století. A opravdu nevím, jak to skončí, jestli to skončí vůbec na šachovnici toto utkání. Michal, já bych měl možná ještě jeden takový protinávrh, jak by mohl být následující scénář, protože, jak jsem zmínil, měl by to být ultimátní souboj o ženu. Ale teď z toho tak vidím, že v podstatě ani jeden z těch hráčů ji nechce. To znamená, v podstatě vítězství rovná se prohra. Jo? A to jde vidět, teďka jste kličkované, že v podstatě se nahání po celém kluzišti a nikdo nechce udělat ten zásadní tah, protože by vyhrál Natálii. Ano, opravdu nikdo nechce vyhrát Natálii, všichni oba nehrají takovou kličkovanou jako Dalibor Janda v jedné svojí písničce, ale naopak, jako je to kličkované, jak se ženě vyhnout, ale zase můžeme říct, že tím vyhrává šach. No ale vidíte, ano, vyhrává šach, ale ty emoce se uklidnily, takže myslím si, že můj odhad je zcela správný. Vítěz bohužel prohraje vše. No. Ty už je prohrál. No. Tak teď čekáme jen, jestli Xavier uzná porážku, že se dostal do bezvýchodné situace, položí krále. Já mnoho figur, ale špatné figury. No. U mě chroši je. Prohrál. No. Všadě je k napastvě. Ne, je tam opravdu cítit ta stagnace. Dobrý večer, pánové, já se omlouvám, dostala jsem pokyn od pana rozhodčího, tady k nám se zakutáleli, stalo se to opravdu z toho, zakutáleli se k nám nějací ti pěšci, nevím, jestli teda patří na políčka, takže nějak to rozhodím, nějak to rozhodíme, tady opravdu stalo se,
omlouváme se, můžete pokračovat ve hře. Tak to je přesně to, co pánové slyšet nechtěli, protože už byli blízko cíle, teda minimálně jeden, že se z toho vyvleče, protože já jsem ještě tady na chatu s mým kolegou a ano, je to tak, Natálie je těhotná a tím je asi jasně daný ten průběh té partie, v podstatě nikdo. No, i počet těch figurek nám vlastně nabývá, jako nabývá to těhotenské břicho, tak tím se nám zvyšuje počet figur. Ne, je to úchvatná podívaná, teď jsem zvědavý, kdo přijme tu zodpovědnost otce. A pozor, nabídka patu. Xavier nepřijal. Uvidíme, s jakou nabídkou se Anatolij případně vytasí, protože často to může bývat, že nabídka patu plus třeba rodinný dům a... Pozor. Ty vyhrál. Ty lepší muž. Natáša. Michel, Natáša, tvoja. Michel, Natáša, tvoja. Ty vyhrál. Já tě mě lubím. Ty mě lubíš? Já tě mě lubím. Je tém. Je tém, Vasilí, je tém. No tak tohle, přátelé. Tak, Jirko. Takový happy end. Já se omlouvám, já mám teďka v podstatě rosu v očích. A to je opravdu doják, no. No, Věrko... Chudák Natálie, co, teda, no. Ty jsi na místě, ty jsi nejblíž, co se to tam děje? Tak tady momentálně, tady úplně jakoby stříká emoce míru, duhové barvy, jakoby ty aury prolítá. Opravdu jde vidět, že dva národy se semkli v jeden velký národ a že tato šachová partie, jak můžete vidět, je právě u konce a s tím i nerozhodný souboj těchto dvou velkých velmistrů. Ano. Já teda ještě si můžu ze studia jenom poslední poznámka. Teď mi kolega četoval, že Natálie čeká dvojčata. Takže je možnost v podstatě tento pad uhrát. Tak, no já myslím, že toto je, tady můžeme jen zatleskat takovému jako gentlemanství a přátelství, jako celé je to velice, velice symbolické. Jsme až tak, jako jsme rozstali, že ani snad nepřečteme poslední vzkaz na chatu z Norimberku. Myslím, Michale, se strašně moc omlouvám, já už mám tak slzavé oči, že mě to opravdu dojalo, takže abych tam... Nechme chvíli ještě bez komentáře užít si diváky emoce. Jo, to je velice pěkné. Xavier Bobo. Anatolij Medvěděv a jejich patová remíza v ultimátním souboji. No, byl to pat, ale zároveň velké vítězství. Krasivý. Já tady jenom do toho vstoupím. Pánové, mohli bychom vás poprosit o vaše dojmy z tohoto předlouhého zápasu, finále šachového? Bude to očiň emočná igra. Já dostal se do situace, kdy už nebylo možno dal bojovat. Já chtěl, zkazal já to tu dobře, po čečensky? Ano, ano, pan Medvěděv vzkazuje, že opravdu jakoby nechce bojovat. Chci mluvit. Ty ptala mentora si. Ty ptala mentora. Že opravdu zjednocení národů, výměna slovíček a
harmonie to, v naší České republice v Valašském Meziříčí. Je to genius. No, my tady už opět nemáme slov. Ale máme krásný detail. Už jak se říká lidově, přetékáme do volejbalu a loučíme se s vámi. Loučíme se s Alešem Pravdou. Aleši, děkujeme za vynikající komentáře. Děkuji, taky loučím se s vámi, ano. Aleš Pravda neboli Pavel Studník. Loučíme se s Vladimírem Menším. Děkujeme za analýzu. Děkuji, analýzu partie. Příjemný zbytek večera. Vladimíra Menšího stvárnil Michal Boháč. Když překlikneme ještě jednou do Valašského Meziříčí, tak Petr Král jako Xavier Bobo, Marek Baroš jako Anatolij Medveděv a Lenka Valoušková jako Věrka s dlouhým příjmením. A Pusty si Haková. Ze studia Šach se loučím já, Honza Gerig jako Michal Kyslík a tady Pavel Krumpolc jako šachový velmistr Valašska Jiří Hors, kterého se ptá Hanka, kdy budeme moci sledovat jeho šachové dovednosti. Tak já už jsem jenom krátce, já jsem už koně pověsil ve stáji a teď se věnuju tomu hokeji. Takže. Tak, to byl Jiří Hors, Pavel, a my ještě děkujeme tady klubu Galerka, Jirkovi a Víťovi za technické zprostředkování celého procesu. Vidíme, že těch počítačů tady je opravdu hodně. Zároveň ještě další poděkování technickému zázemí i v kulturním zařízení Valašské Meziříčí, které taky si tam dali velkou práci. Tak jo, děkujem a zase příště. Naslyšenou.